Tradičně netradiční, i tak by se možná dala jednoduše charakterizovat díla Martina Zálešáka, malíře, kterého v současné době představuje Galerie Slováckého muzea v Uherském Hradišti. Absolvent zdejší umělecko-průmyslové školy sází na tradiční témata přírody, podává je ale vlastním osobitým způsobem, který diváka svými detaily naprosto pohltí. Když se člověk podívá na motivy, které tady u nás v sále najde, tak zjistí, že mu jsou strašně blízké. Vycházejí z toho, v čem člověk žije, z přírody. A Martin Zálešák si vybírá určité jednotlivosti, jestli je to bramborová nať, makovice nebo nějaké květiny, které dokáže zpracovat takovým způsobem, že tu propojenost s tím celkem všichni určitě cítí, že všechno se vším souvisí. Dost zajímavá je také technika, kterou Martin Zálešák pro spoustu svých děl využívá. Kromě tuží a lavírovaných uhlů jde totiž i o zcela netradiční typ akvarelu. Pracuje staromistrovskou technikou, jednak v olejích a jednak i v akvarelu. A když řeknu, že maluje akvarel na plátno, tak to bude asi pro mnohé lidi překvapením, protože znají akvarel na papíře, ale na plátně s tím se člověk opravdu moc nesetkává. Takže každé dílo mu opravdu zabere spoustu času. Na první pohled působí díla Martina Zálešáka jako moderní současná malba. Co jej ale odlišuje od většiny dalších autorů, je právě preciznost a smysl pro dokonalý detail. Jeho plátna tak na první pohled působí jako fotografie. Teď nedávno před 2 roky vyhrál středoevropské bienále kresby v Plzni. Má tam letos i velkou výstavu autorskou a myslím si, že je to autor, který patří k tomu nejlepšímu, co na té české výtvarné scéně se vyskytuje, takže věřím, že zaujme nejenom návštěvníky filmové školy, ale i obyvatele v Uherském Hradišti. 95 rokov. Úctyhodný vek, ktorého sa 23. júla dožila najstaršia občianka Skalice, pani Anna Šátková. Vy máte dnes 95 rokov, pani Šátková. Ako sa cítite dnes? Tak ako obyčajne. Keby mi ani nic nebolelo, výborne. Niekedy nemôžu spať, tak rozmýšľam nad všeličím, ale ináč takto. Čítam, jenom to mi najhorší na ty oči. Ja ráda čítam, ale to nemôžu toľko, jenom chvíľu a už mi to robí zle. Aj som byla na operácii, ale nepomohlo mi. Keď som byla s ušama, rekla, aby mi vystríkala, abych lepší čula. A ona povedala, pani doktorka, vy máte v ušách čisté, jenom vy máte to, že nepočujete, že to už je viekem. A ja povedám, no najhoršie je, keď naši volajú, že ja nepočujú dosť ten mobil. A že vy máte ešte aj mobil? Takže co chcete? A už som ona sa začudovala strašne, že ja mám ešte aj mobil. Pani Šátkovej prišli poprieť k narodeninám aj rodinní príslušníci. Zaželala bych i všetko najlepšie. To zdravíčko v týchto rokoch zlepšovať sa to už nebude. Len nech sa to nezhoršuje, nech je to aspoň také, jaké je a do tej 100, aby ešte dožila. I v letošním roce se rozjela soutěž o nejlepší informační centrum kraje. O úspěch usiluje přibližně 300 certifikovaných informačních center, v samotném Zlínském kraji pak jde o 18 míst, pro které je možné hlasovat. O příspěvky v internetovém hlasování stojí samozřejmě i městské íčko v Uherském Hradišti, kterým v letošním roce prošlo už více jak 1 000 000 návštěvníků. Hlasovat se dá prostřednictvím deníku a jeho internetové stránky www.denik.cz/infocentra. Každý musí vlastně si najít tu stránku www.denik.info-centra a tam vlastně najde mapu, vybere si Zlínský kraj, pokud se teda rozhodne, že bude hlasovat pro Zlínský kraj a třeba pro nás, tak v tom Zlínském kraji si najde z těch 18 íček, které tam jsou, to naše,
které má číslo 11 a když se rozhodne, že ano, že je spokojen s těmi našimi službami, tak vlastně klikne na to číslo 11. Z jedné IP adresy je možné poslat jen jeden hlas, aby byla soutěž spravedlivá. S hlasováním se začalo 15. června a zdejšímu informačnímu centru je možné přispět až do 31. července. Prozatím je Uherské Hradiště v čele, na Patymu ale šlape Íčko v Karolínce nebo ve Valašském Meziříčí. Získali jsme ten titul Informační centrum celkem 3krát v roce 2010, 2011 a 2013. Informační centrum není záchytným bodem jen pro turisty, zajišťuje také řadu služeb pro místní obyvatele. Kromě kopírování internetu nebo třeba prodeje lístků jde i o půjčování kol a koloběžek nebo komentované prohlídky města. Pro lidi navíc organizuje celou řadu akcí, jako je například žehnání svatomartinského vína, na kole Vinohrady i mini veletrh cestovního ruchu. Lidi za ten hlas nic nemůžou očekávat, což je pro nás nevýhoda, protože teď je spoustu různých soutěží, lidé můžou hlasovat a na základě toho ale třeba je čeká i nějaký požitek na konci, tady ne. Tady je to fakt jenom o tom, že lidé nám za spokojenost s našimi službami věnují hlas. Jubilejný 10. ročník Medzinárodného festivalu chrámovej a organovej hudby a spevu Muzika Sacra Skalica sa v jezuitskom kostole konal v nedeľu 26. júla. Návštevníkom sa predstavili nemeckí umelci, sopranistka Anna Hoffmann a organista Andrzej Mielewczyk. V ich podaní zazneli skladby od baroka až po romantizmus skladateľov Bacha, Vivaldiho, Mozarta, Forého, Händla, ale i organová improvizácia Andrzeja Mielewczyka. Priaznivci organovej hudby sa môžu tešiť ešte na jedno podujatie cyklu Muzika Sacra Skalica. Opäť to bude v jezuitskom kostole, kde sa 30. augusta predstaví slovenský koncertný organista Marek Vrábel. Divadelní léto pod širým nebem se i letos stalo součástí letního kulturního vyžití ve Slavičíně. Členové tamního nezávislého divadla Sem tam for na festival pozvali také soubory, jejichž představení viděli během putování po Česku. Letos je to 3D Company z Prahy, divadlo Do houslí z Pardubic a divadlo Hysterie z Janáčkovy akademie v Brně. Aby se nedělalo jenom letní kino, ale aby se dělalo i letní divadlo, protože jezdíme po republice a těchto festivalů nebo divadelních představení pod čirým nebem je všude spousta a jsou velmi navštěvované, což je vidět i tady ve Slavičíně a nikde tady široko nic takového není, tak jsme se prostě pokusili to udělat ve Slavičíně a zatím se to potkává s úspěchem, tak jsme rádi. První inscenaci domácích herců viděli diváci v pátek 17. července v Zámeckém parku. Konverzační komedie Ani o den díl přilákala desítky lidí. Nápad na letní festival vznikl před 3 lety, kdy se členové Sem tam foru rozhodli udělat několik jednotlivých představení pod širým nebem. Ono se to moc nepovedlo, protože 2 představení jsme zrušili kvůli dešti, u jednoho jsme úplně zničili scénu. A naštěstí to byla derniéra, takže to vůbec nevadilo. Přišla obrovská průtrž mračen, která se nám teda dneska zaplať pámu zatím vyhýbá. Festival bude pokračovat do konce července. Každý pátek se koná jedno hlavní představení a k tomu jsou na programu 2 doprovodná vystoupení domácí scény. Mezi městy Uherský Ostroh a Hluk se v uplynulých měsících rekonstruovaly asi 4 kilometry silnice. Stavební akce v hodnotě téměř 90 milionů korun, kterou podpořila dotace v rámci regionálního operačního programu, skončila 30. června. My jsme tuto stavbu s ohledem na důležitost zařadili do spolufinancování z evropských peněz, čili do regionálního operačního programu. Ta stavba sama o sobě
je důležitou spojnicí, představuje asi 4,2 kilometru. Šířka vozovky od křižovatky se silnicí 1/55 u Uherského Ostrohu. Za křižovatku s komunikací 3. třídy u Ostrožské Lhoty se sjednotila na 6,5 metru. Obnovy se dočkaly obrusné a ložné vrstvy. Krajnice se rozšířily a zpevnily. Konstrukce vozovky je kompletně nová, včetně sanace zemní pláně. Stavaři také obnovili odvodnění pomocí silničních příkopů a propustků. Stavba sama o sobě začala v září roku 2014. Termín dokončení byl do půlky června letošního roku. Bohužel tam došlo asi ke 14dennímu zpoždění, protože se tam vyskytla některé nálezy a musel se tam dělat archeologický průzkum přímo v místě staveniště, takže to zdržení nebylo veliké, ale těch 14 dnů jsme museli respektovat, že se ta smlouva prodloužila a skutečně 30. června ta stavba byla předána a dána do užívání. 8. ročník divadelního víkendu se od pátku do neděle konal na zámku v Uherském Ostrohu. Pořadatelé z městského úřadu diváky přilákali na komedii Léčivé divadlo na pohádku. V názvech 2 představení figurovali andělé. Je to čistě náhodné a tak doufáme, že i dnes večer při nás budou stát andělé a nedovolí, aby nám zapršelo. Toto přání se nesplnilo a dešť chvíli po začátku pátečního představení přece jenom přišel. Hra divadla z Ostrožské Lhoty Postel pro anděla se tak musela několikrát přerušit. Diváci nakonec inscenaci sledovali ze skrytu podloubí. Podle pořadatelů se to nestalo poprvé a diváci vždycky vydrželi až do konce. Kromě divadla na ně o víkendu čekal i malý doprovodný program. K nedělnímu programu máme tady ještě pro děti připravenou výstavu pohádkových kostýmů. Je to vlastně taky, jsou tam princeznovské kostýmy, králu a tak. A je to vlastně pohádka o princeznách, takže to také krásné doplnění. Nedělní pohádku představili herci divadelního souboru Zdeňka Štěpánka z Napajedel. V sobotu diváky v koncertním sále léčila divadlem Gabriela Filipy s hudebním doprovodem. Všechna představení navštívilo dohromady téměř 300 lidí. Między palcami jestem wodą, jestem wodą, jestem. Českou zhudobnenou básňou Voda, zaspievanou po polsky, odštartoval v piatok 24. júla už 4. ročník letného medzinárodného poetického festivalu Po stranách Moravy. V Záhorskej galérii Jána Mudrocha v Senici sa stretli básnici a literáti zo Slovenska, Čiech, Moravy a Poľska. Pozvanie prijali aj zástupcovia partnerských miest festivalu zo Smrdák, Holiča a Senice. Úvodné slovo predniesol organizačný tím v československom zložení Jarmila Mósová, Hana Šimonová, Katarína Soukupová a Vladimír Petrovič. Hosťom tohtoročného festivalu sa stalo Fórum humoristov z Trnavy. Združenie svoju činnosť začalo v roku 2009 a spolupracujú aj so známymi humoristami ako napríklad s Ľubomírom Feldekom, Stanislavom Štepkom či Tomášom Janovicom, ktorý sa stal čestným prezidentom tohto klubu. Fórum humoristov funguje pri knižnici Juraja Fandliho v Trnave a v Senici sa predstavili so svojím vedecko-poetickým programom Výskyt babky Blaškovej v literatúre. Účinkujúcimi boli Eva Jarábková, Mikuláš Jarábek, Peter Roháč, Benjamína Jakubáčová, Beáta Kuracinová, Benjamín Škreko, Michaela Mondeková a ozajstná existujúca babka Blašková s krstným menom Jana. Humoristi si sami pripravili scenár a vo vedecko-poetickom pásme sa tak striedalo hovorené slovo s poéziou, ale aj hudbou. V rámci programu o babke Blaškovej súťažili humoristi aj v prednese vlastných vtipných básní v rôznych kategóriách. Jednou z kategórií boli básne ku gulášu, ktoré mali byť krátke a výstižné. Príkladom je báseň Eva chodí s Editou za 100 eur do bytov, chce sa mi z nich vracať, lebo mám len 20. V podobne zábavnom duchu sa nieslo celé stretnutie básnikov a literátov pochádzajúcich z rôznych strán Moravy. Ešte pred pár mesiacmi nebolo isté, či sa toto leto uskutočnia preteky dračích lodí na Kunovskej priehrade kvôli veľkej finančnej náročnosti podujatia. Keďže je to však jedna z najobľúbenejších akcií v našom meste, 6. ročník dračích lodí bol napokon zorganizovaný v sobotu 25. júla bez toho, aby výrazným spôsobom zaťažil rozpočet mesta. Doteraz totiž boli dračie lode zadarmo, tento rok sa novinkou stalo vstupné. Výška vstupného bola podľa Seničanov ale neprimeraná a možno aj preto bolo po obede na parkovisku Kunovskej priehrady viac pretekárov ako návštevníkov.
Našťastie s pribúdajúcimi hodinami stúpol aj počet ľudí, ktorí chceli vidieť koncerty či tradičný ohňostroj. Program dračích lodí začal už o 12:00 na obed tréningami. Súťažné preteky boli naplno odštartované o 2:00 popoludní a zúčastnilo sa ich 18 posádok. Prvé kolo bolo také roztržité, trošku sme pokazili štart, keďže sme sa nevedeli na začiatku vyrovnať s loďou. Raz sme boli napravo, raz naľavo, tak sme to potom trošku prepálili, ale ku koncu sme sa už zrýchlovali, ale uvidíme výsledný čas, ako sme dopadli. Výborná. Mali sme ako slabý štart, ale sme sa poučili. Chyby sú na to, aby sme sa učili, aby sme sa poučili z toho. A som presvedčený, že na druhýkrát vyhráme. Prvýkrát. Ale je to super, nádherná, teším sa. Úžasné, mali sme rýchly štart, ale potom na konci posledných 20 metrov už to bolo slabé. A oni sa začali radovať proste pred koncom, že sme to proste vyhrali, prestali padlovať. Ja som sa šmykol, predo mnou kolega mal trošku šmyk, ale pohoda, je to makačka. Myslím, že to nebolo zlé na rozjazdu, ešte nás čaká veľa práce, ale myslím, že v pohode to bolo. Na dračích lodiach nechýbala ani tento rok súťaž vo varení gulášu. Napriek tomu, že bolo teplo a slnko pálilo, odvážni kuchári aj v Horúčave varili svoj najlepší guláš. Čo myslíte, prečo by práve váš guláš mal vyhrať? Pretože používame tie najčerstvejšie ingrediencie priamo z kolegynej záhradky. Takže budeme to mať skutočne také, že eňo, ňuňo, bio. Dobre, s dobrou láskou, chuťou, všetkým to vymiešame, takže podľa mňa to bude ten najlepší guláš. A presne ešte aj s našim logom Prekonajme spolu bariéry, tak hádam prekonáme až do takého stavu, že to bude jesť každý a s chuťou. Lebo ten človek, čo robí guláš, tak stratil veslo, keď sme súťažili, takže o to lepší guláš on spraví. Verím mu, určite mu verím, že nahradí tú stratu pádla v tom guláši. No lebo ho varia výnimočné ženy a s láskou. Tých najmenších prilákali postavičky z Disney rozprávok či nafúkovacie atrakcie. Pre tých starších tvorili sprievodný program BMX jazdci, ktorí predvádzali svoje nebezpečné umenie na bicykloch. Večer bol určený najmä dospelým, ktorí si mohli vypočuť Divokého Billa či domáceho repera Heliho a užiť si synchronizovaný ohňostroj na hudbu. Budúci rok budú mať dračie lode prestávku. Nádrž Kunovskej priehrady bude vypustená, pretože ju čaká celková oprava. O zviditeľnenie mijavského športu sa po mužoch Ačka postarali aj futbalistky Spartaka, ktoré postúpili do najvyššej slovenskej súťaže. Suverene vyhrali druhú ligu skupiny Západ, keď z 18 zápasov našli premožiteľa iba v Považskej Bystrici a v 2 zápasoch s Bánovcami a Topolčanmi remizovali. Získali tak 44 bodov s impozantným skóre 99-14. Víťazmi druhej ligy sme sa už stali v podstate pred 3 sezónami. Je to dlhoročná práca s tým istým kádrom, s tými istými dievčatami a už sú skúsenejšie, v podstate už sú hotové futbalistky a túto sezónu sme išli od začiatku s tým, že tú súťaž ideme vyhrať a aj sa nám to našťastie podarilo. Sílu kádra vidím hlavne v tom, že zostali na Mijave tie hráčky, ktoré sú opory kádra. V podstate 5-6 rokov hráme spolu a už sa poznáme, už vieme, čo od seba čakať na ihrisku a funguje to. Takže myslím, že ak to zostaneme pokope, tak to aj fungovať bude. V boji o postup do prvej ligy sa stretli v kvalifikačnom zápase na neutrálnej pôde vo Veľkom Bieli pri Senci s FC Nitrou. Vedeli sme, že to bude ťažký zápas, pretože Nitra bola cieľavedomá, tiež chcela veľmi vyhrať. Stávala tam tiež na reprezentantkách mládežníckych, takže sme vedeli, do čoho ideme. Sme sa na to pripravovali, trénovali sme na prírodnej tráve, vo vysokých teplotách, vo veľkom tempe. Fakt sme ten zápas brali vážne. Dramatické stretnutie sa v riadnom hracom čase skončilo remízou 4-4 a tak o postupujúcom tíme rozhodli pokutové kopy. Pevnejšie nervy mali Mijavčanky a premenili 5-11 na rozdiel od súperiek, ktoré premenili o 1 menej. Máme veľmi dobré podmienky, možno aj najlepšie na Slovensku, takže fakt si to vážime a boli sme iba radi za to.
Futbalistky začali od polovice júla na umelej tráve s letnou prípravou, kde sa na štart novej sezóny pripravujú spolu so žiačkami a dorastenkami. 4-krát do týždňa trénujeme, plus cez víkendy zápasy, takže pracujeme naplno. Čo sa týka hráčskych kádrov, tak sme teraz mali nábor, približne 20 žiačok. Bývalé žiačky prešli do juniorky, takže tam je ten káder ustálený, plus sme doplnili nejaké ženy, hlavne mladšie šikovné hráčky, 3 dievčatá z Bojnej, prišli mládežnícke reprezentantky, takže tam tiež nie je problém. V podstate káder, som spokojná s tým, aký je, a ak vydrží bez ranení, tak si myslím, že aj v tej lige, že budeme mať čo ukázať. Prvý zápas ich čaká doma s Kysuckým Lieskovcom 22. augusta. Prvá slovenská liga pozostáva vlastne z 10 družstiev. Tie prvé 4, Bardejov, Nové Zánky, Slovan a Trenčianske Teplice, sú veľmi kvalitné, ale tie ostatné družstva sú hrateľné, takže môj cieľ, taký osobný cieľ, je nejaké 5. 6. miesto udržať.